Vele moudrost, povznesme se a poslyšme svaté evangelium, pokoj všem. I duchu tvému. Od Lukáše a Jana svaté evangelní čtení. O tobě, Pane, slovo tvoje. Pozor, mějme. Za jednoho času řekl Pán, člověk pak jeden byl bohatý a obláčel se v šarlada v kment a hodoval na každý den skvostně a byl jeden žebrák jménem Lazar, kterýž to ležel u vrat jeho vředovitý a žádal nasycen býti z drobtů, kteříž padali ze stolu bohatce, ale jen psi přicházející lízali vřed jeho. Stalo se pak, že umřel ten žebrák a odnesen bylo andělů dolů na Abrahamova. Umřel pak i bohatý a pohřben byl a v pekle pozdvih očí svých mukách sa uzřel Abrahama zdaleka a Lazara v lůnu jeho a zvolav řekl, Otče Abraháme, smiluj se nade mnou a pošli Lazara, ať omočí konec prstu svého ve vodě a ochladí jazyk můj, neb se mučím v tomto plamení. I řekl Abraham, synu, rozpomeň se, že jsi přijal dobré své v životě svém a Lazar taktéž zlé, nyní pak zde se těší a ty se mučíš. A nad to všecko je mezi námi a vámi veliká propast utvrzená, takže ti, kteříž chtějí přijít odsud k vám, nemohou, aniž od onud k nám přecházejí. I řekl, tedy prosím tebe, Otče, abys ho poslal do domu otce mého, neboť mám pět bratrů, ať jim svědčí, aby i oni nepřišli do tohoto místa mučení. Dí mu Abraham, majíť Mojžíše a proroky, ať jich poslouchají. A on řekl, ne, Otče Abraháme, ale kdyby kdo z mrtvých přišel k ním, budou pokání činiti. I řekl jemu, jestliže Mojžíše a proroků neposlouchají, i kdyby kdo z mrtvých vstal, neuvěří. Za onoho času řekl učeníkům svým Pán, toto přikazuju vám, abyste se milovali ve spolek, jestliže vás svět nenávidí, vězte, že mne prvé, než vás v nenávisti měl. Kdybyste byli ze světa, svět zajisté miloval by, což jeho jest. Že pak nejste ze světa, ale já ze světa vyvolil jsem vás, proto vás svět nenávidí. Pamatujte na slovo, kteréž jsem já řekl vám. Není služebník větší, nežli pán jeho. Jestliže mne pronásledovali, i vás pronásledovat i budou. Jestliže slovo mé zachovali, i vaše zachovají. Ale toto všecko učiní vám pro jméno mé, neb neznají toho, kterýž mne poslal. Kdybych byl nepřišel a nemluvil jim, hříchu by neměli. Ale nyní nemají výmluvy z hříchu svého. Kdo mne nenávidí, i otce mého nenávidí.
kdybych byl nečinil mezi nimi skutku, jichž to žádný jiný nečinil, neměli by hříchu. Nyní pak i viděli, i nenáviděli mne jim otce mého. Ale aby se naplnilo slovo, kteréž v zákoně jejich napsáno jest, v nenávisti měli mě darmo. Když pak přijde utěšitel, kteréhož já pošlu vám od otce, duch pravdy, kterýž od otce vychází, ten bude o mě svědectví vydávati, i vy svědectví vydáváte, nebo od počátku se mnou jste. Toto řekl jsem vám, abyste se nepohoršili. Ze synagog vyženou vás. Ano, přichází hodina, že každý, kdo vás zabije, domnívati se bude, že Bohu slouží. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Christos voskrese. Voistinu voskrese. Pravoslaví s komfortem, bratři a sestry. To znamená pravoslaví, kdy si člověk přeje, aby to jeho vyznávání a žití víry nebylo příliš nepohodlné, aby naopak pohodlné bylo, aby to nestálo moc velké oběti a sebezapírání, aby pokud možno nemusel ve svém životě nic měnit, aby mohl žít v podstatě tak, jak žijí lidé, kteří se za pravoslavné nepokládají, za křesťany se nepokládají. Takové pravoslaví s komfortem, bratři a sestry, není žádné pravoslaví. To je karikatura pravoslaví, je to hra na pravoslaví. Člověk, který v skutku jest následovníkem Ježíše Krista, ví a je mu jasné, že než přijde z mrtvých vstání ta velká sláva, kdy se otevírá hrob a Ježíš z mrtvých vstalí vystupuje ven ve velikém světle, že předtím předchází utrpení, ponížení, Golgota, kříž a smrt. A tak skutečný následovník Krista ví, že chce-li s ním jít tou cestou k otevřenému hrobu a stejně jako Ježíš být vzkříšen z mrtvých, jeho Ježíšovou božskou mocí a silou, nemůže minout tu předchozí etapu. A to je cesta na Golgotu. To je cesta nesení kříže. To je cesta, na které dobrovolně nechává zemřít starého člověka v sobě. A tak je někdy prospěšné, když si to připomínáme
A když někdy vykonáme jako připomínku toho, že na cestě ke vzkříšení nelze minout ani sebezápor a nesení kříže, když vykonáme nějaký symbolický sebezápor, nějakou malou oběť přineseme našemu Pánu, tak i dnes všichni, co jste tady, bratři a sestry, přinesli jste takovou malou symbolickou oběť Pánu. Ta spočívala v tom, že jste museli opustit pohodlí svých domovů, že jste nemohli vystoupit z auta pár metrů od svatého chrámu, ale že jste museli vystoupat na toto svaté vyvýšené místo. Je slunečný den, ale vítr fouká a teplota není vysoká. To všechno, bratři a sestry, lze připočíst jako naši malou symbolickou oběť, kterou si připomínáme, že bez oběti nelze být skutečně pravoslavný. A věřme, že i takto malou oběť Pán přijímá, Pán ji registruje a Pán čte v našich nitrech, že nám stálo za to doputovat na toto civilizaci vzdálené místo, abychom tu spolu s ním přinášeli ty svoje malé oběti. Dnes četli jsme dvě evangelia. První evangelium byl příběh o boháči a Lazarovi. Všimněte si jedné věci. Zatímco Lazar je v tom evangelním úryvku několikrát jmenován, o jménu boháče tam není nic. Nevíme, jak se onen bohatý jmenoval. A zajisté, dokud žil na zemi tím způsobem, jak evangelium popisuje, rozkošně, bohatě, pohodlně, komfortně, zajisté jméno jeho bylo široko daleko známo. A jméno Lazara možná známo nebylo. Ležel tam vředovitý, psi mu lízali vředy a on měl jedno přání, aby z těch drobtů, co padají ze stolu toho bohatého, mohl se aspoň trochu nasytit. Víc nic nechtěl. A možná kolem něho chodili a možná ho znali jako toho, který tam vředovitý leží, nepříliš vábně vypadající, posetý ranami, hnisajícími, obklopený těmi psy a jméno jeho neznali. A evangelium nám říká, že když oba umřeli, že se to úplně obrátilo. Zatímco Lazar v lůně Abrahamově, neboli v nebi, bratři a sestry, užíval zaslouženě věčné štěstí a blaženost a jeho jméno dodnes po celá staletí církev vzpomíná jako jméno toho spaseného Lazara. O boháči jsme slyšeli, že byl pohřben. A když se pak v pekle probral z toho šoku, žadonil, aby Lazar přišel a přinesl mu nějakou úlevu, neboť se mučil v pekelném plameni. A jméno jeho navěky zapomenuto. Proč? Protože jméno jeho je vymazáno, bratři a sestry, z nebeských knih života, zatímco jméno Lazara navěky je tam zapsáno. Živým písmem.
A to nás vede k poznání, že nikoli peníze, nikoli moc, nikoli majetek, nikoli bohatství a pozemská sláva, ale trpělivost, věrnost, pokora a pokání kající srdce jsou nadějí a cestou k tomu, aby i naše jména byla jednou na nebi zapsána v knize života a ne z ní navěky vymazána. Mnozí dnes, bratři a sestry, mnozí mocní na tomto světě spoléhají na své bohatství, na svůj majetek, na astronomické sumy peněz, kterými se snaží řídit a ovládat celou tuto naši zemi. Vězte, že jenom pár mocných na tomto světě jsou vlastníci drtivé části lvího podílu veškerého bohatství na této zemi. Když mluvíme, že jenom pár, není to ani procento, bratři a sestry. V podstatě bychom mohli říct, že několik nesmírně bohatých rodin na tomto světě tím či oným způsobem ovládají peněžní toky, banky, průmysl a všechny další instituce, včetně institucí politických, a tak vlastně drží jakoby na tomto světě moc nad všemi ostatními. A my nesmíme být naivní. My si nesmíme myslet, bratři a sestry, že ti, kteří skrze pohádkové bohatství, kterým jsou schopni zkorumpovat všechny vlády, všechny rozhodující politické figury a osobnosti, že tito lidé mají záměry, které se shodují se svatým evangeliem, které se shodují s předáním svatých našich otců, které se shodují s učením svaté naší pravoslavné apoštolské církve, s učením o cestě ke spáse, s učením o vykoupení, s učením o jediném spasiteli Ježíši Kristu, bratři a sestry. A tak nám toto evangelium připomíná, že je potřeba vzít vážně ten fakt, že nelze spoléhat na tento svět. Nelze spoléhat na jeho instituce. Nelze spoléhat na vládce tohoto světa, bratři a sestry. Tím jediným, na koho lze spoléhat a je nutno na něho spoléhat, je náš Pán Ježíš Kristus. Chceš-li vzít úděl Lazara a ne bohatce? V tom dnešním druhém evangeliu slyšeli jsme, jak to bude s těmi, kteří jsou následovníky Ježíše Krista. A říká nám Pán, jestliže mě měli v nenávisti, i vás budou mít v nenávisti. Jestliže mě pronásledovali, i vás budou pronásledovat. Jestliže mě nebrali vážně a moje slova neposlouchali, ani vaše slova nebudou poslouchat. Ale platí to i naopak. Jestliže mě poslouchali, vás poslouchat budou. A to je opět
velké připomenutí toho, bratři a sestry, že nelze následovat Krista a vyhnout se tomu, co on sám musel jako člověk, když chodil na této zemi, prožívat a snášet. Zdaleka ne všichni ho uznávali, zdaleka ne všichni v něm viděli Božího syna a spasitele, zdaleka ne všichni brali jeho slova vážně, zdaleka ne všichni o něm smýšleli dobře a měli vůči němu dobré záměry. Naopak, velmi mnoho bylo těch, kteří o něm smýšleli zle a kteří mu strojili pasti a kteří se ho snažili chytit do těch pastí a kteří se nakonec rozhodli, bratři a sestry, že ho zabijí. A to byli ti mocní, to byli ti bohatí, to byla ta elita. A od té doby se tento princip, bratři a sestry, v tom lidském společenství nezměnil. A vždycky za každým pronásledováním Krista, jeho církve, jeho učedníků a následovníků, vždycky stojí ďábel, vždycky stojí kníže tohoto světa. I dnes je to právě ďábel, kterému se oddali ti nejmocnější a nejbohatější, kteří se jako kamufláž odívají do takového roucha filantropie, stojí za nimi ďábel. A ďábel nemá dobré úmysly ani s tímto světem, ani s člověkem, tedy ani s tebou, ani se mnou. Ďábel chce strhnout sebou do pekel, kterým se nevyhne, pokud možno co nejvíc duší, bratři a sestry. A dělá to chytře. V té naší, řekněme, západní civilizaci je to extrémně zřetelně vidět, jak pracuje ďábel. Vidíte to i sami. Srovnejte hodnoty, které se uznávají ve společnosti dnes, s těmi, které ve společnosti platily před pár desetiletími, před nějakými 50 lety. Uvidíte propastný rozdíl, bratři a sestry, propastný rozdíl. Neskoli, když byste to srovnali s hodnotami, které vyznávali a které ctili naši pradědové před nějakými 100 lety. Ďábel se snaží vygumovat, zničit z člověčího srdce všechny zbytky Božího řádu života člověka. Božího řádu. Všechno, co bylo dáno od Boha jako řád, podle kterého má člověk žít, to všechno se ďábel snaží zničit. A dělá to dnes již v tomto čase zcela otevřeně. Dělá to prostřednictvím těch, kteří jsou mocní, dělá to těch, kteří jsou bohatí, dělá to pomocí těch, kteří jsou na vysokých politických místech, v různých politických orgánech. Ďábel skrze ně podporuje veškerou zvrácenost, která odpírá nejenom prosté přirozenosti člověka, ale zejména odpírá tomu Božímu řádu. A naopak, ďábel prostřednictvím těch, kteří mají ty páky v uvozovkách, se snaží popírat a sankcionovat všechno,
co snad ještě dnešní člověk v sobě má z onoho božího řádu. A ta tendence, ta bude, bratři a sestry, ještě neustále sílit. Už dnes žijeme v časech, které jsou horší, než byly časy Sodomy a Gomory. Už jsme na tom, bratři a sestry, jako lidská společnost, díky tomu ďábelskému působení a zradě elit, hůř, než na tom byli ti zvrácení lidé Sodomy a Gomory. Všechno, co je nepřirozené, všechno, co souvisí s uspokojováním těch nejnižších lidských pudů, všechno, co vede ke ztrátě identity člověka, to všechno je a ještě více bude podporováno a zaváděno jako nové normy pro život člověčího společenství, bratři a sestry. A když se tomu budeš vzpírat, musíš počítat s tím, že budeš pronásledován a sankcionován. Jak obstát v tomto šílenství, v této apostázi, v tomto všeobecném rozvratu? Nelze obstát nějak, bratři a sestry, než skutečně pevným držením se Ježíše Krista a jeho evangelia i za cenu přinášení obětí. Jestliže neuchováš víru, ale ne takovou tu povrchní, formální víru, kdy jsem se naučil, že v neděli se jde do chrámu, udělá se kříž a odpovídá se na výzvy kněze těmi naučenými odpovědmi. Taková víra ničemu nepomůže. Máme na mysli víru, bratři a sestry, která je skutečnou vírou, která je vírou našich předků svatých, která je vírou vyznavačů, která je vírou mučedníků. Jednoho takového mučedníka slavíme i dnes. On má ve skutečnosti svátek v úterý, ale řekněte sami, kdo by v pracovní den přišel na toto místo. Tak jsme přenesli ten svátek na neděli. Do práce se nechodí, chodí se do chrámu. Tak jsme tu v chrámu, v lesním chrámu, na tomto svatém a vyvýšeném místě, a slavíme svátek svatého velikomučedníka Dimitrie Soluňského mirotočivého. On měl a má, protože je navěky živý, bratři a sestry. On má tu víru, o které mluvíme, že je tou věrou, kterou potřebuješ, abys obstál v časech, do kterých jsme vstoupili. To je víra, která je ochotná přinášet oběti. Možná ne, a zdaleka ne u všech ty oběti, jakou on přinesl. Oběť vlastní krve, oběť vlastního života, kdy byl kopími probodán tam v Soluni. Možná jste někdy v jeho chrámu byli a ostatkům jeho jste se mohli poklonit. Ale ta oběť, kterou ta víra musí být ochotna přinést, ta oběť se stává v tom, že obětuju v sobě toho starého člověka. Že obětuju toho člověka zvyklého na komfort, zvyklého na pohodlí, zvyklého na pravoslaví s komfortem. Ten člověk musí zemřít, bratři a sestry, aby mohl povstat z mrtvých a narodit se člověk nový. Ta víra musí být schopna přinést oběť pro věčný život. Věčný život se nedá získat, bratři a sestry, jenom tím, že si budu o sobě myslet, že jsem křesťan. Ta víra musí být
z mé strany prokázána mými skutky, mým životem, každodenním. To musí být na mě vidět, že já tu víru mám. A teď se ptejme, jaká je moje víra, když přijde pokušení, když přijde nemoc, když přijde nějaká neblahá událost, když mi onemocní dítě, když mi lékaři diagnostikují rakovinu, když mě okradou, když mě vyhodí z práce, když mě někdo lživě obviní z něčeho, co jsem neudělal, když mě opustí milovaný člověk, když mě zradí přátelé. Jaká je v té chvíli, bratři a sestry, moje víra? Nepadáme snad na kolena, nelamentujeme, nejsme zoufalí, nejsme malomyslní. Je ta víra taková, že tě přesto přenese, protože tvůj pohled je upřený na Krista, kterému bezmezně věříš, že tě tím provede a přijme tě do svého království. Je ta moje víra taková, že se dokážu obětovat a pomoct druhému člověku, který skutečně potřebuje pomoc? Není snad taková, že vystačí jenom proto, aby se člověk zabýval v podstatě sám sebou a ty své problémy viděl jako ty největší na světě a navíc neměl? Svatý Dimitrij přinesl oběť krve a stal se velmi blízkým Bohu. Mučedníci, velikomučedníci stojí blízko Bohu a jejich přímluvná moc je proto, bratři a sestry, nesmírně silná. A tak bych chtěl nás všechny, kteří tu stojíme, vyzvat, aby jsme neváhali prosit svatého velikomučedníka Dimitrije, aby on svojí přímluvou nám vyprosil tu milost a požehnání té víry, kterou on měl. Protože ta víra, bratři a sestry, to je něco, co se nedá někde koupit. To není něco, co se naučíš z knih. I kdybys přečtl všechny knihy duchovní, kolik jich jen na světě existuje, to tě k víře samo o sobě nepřivede. Víra je dar Boží. A o ten dar se musí prosit. A my, ruku na srdce, jestli ta naše víra není tak silná, že je schopna to vyprosit od Pána, potřebujeme pomocníky v těch prosbách. Tím prvním pomocníkem, respektive tou první pomocnicí na věky, co tady budeme na této zemi žít a chodit po ní, bratři a sestry, je přesvatá Bohorodice, Panna Maria, matka naše a mučedníci a velikomučedníci. Za apoštoly stojí blízko Božímu trůnu, tedy i mučedník, velikomučedník svatý Dimitrij, Nestor, Georgij, všichni, kolik jich jen je, tak prosme, prosme svatého velikomučedníka Dimitrije, aby nám vyprosil tu víru, aby jsme nebyli mělcí, aby jsme nebyli vlažní ve víře, protože víte, co se stane s tím člověkem, který je vlažný. Co říká Pán? Čtěme v písmu. Nebyl jsi studený ani horký a tak jsem tě vyplivnul. To se stane nakonec s těmi vlažnými. A marně bychom pak říkali, ale Pane, Pane, protože on nám řekne, mnozí mi říkali, Pane, Pane. Ale kde byla jejich víra? A že ta otázka víry je rozhodující a že je velmi závažná, to nám říká svůj Pán, když mluví o svém druhém příchodu. Až přijde Syn člověka na tuto zemi, zdali tu nalezne víru.
nalezné, bratři a sestry? To si musí odpovědět každý sám tu v srdci. Bude tady ta víra, kterou tu nalezne Pán? Pán může přijít každého dne, každou hodinu. A takéž na přímluvu svatého velikomučeníka Dimitrie i přes svaté naší matky, Panny Marie, a všech mučeníků a všech vyznavačů, kéž nám náš dobrý, milostivý, milosrdný, milující člověka Pán daruje tu víru, která bude mít sílu přenést nás z tohoto dočasného života, ohraničeného života, do toho života věčného, do toho života v nekonečné blaženosti v jeho Božím království. Amiň, amiň, amiň. Святый Боже, святый грек и святый бесверный, помилуй нас. Святый Боже, святый грек и святый бесверный, помилуй нас. Святый Боже, святый грек и святый Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый